tak tohle to znám, to je klasická zatravňovací dlažba. Ale mám pocit, že je nějaká lehčí. Je to vůbec z betonu, nebo co je to za materiál? Tak v žádném případě. Toto není betonová dlažba, protože kdyby to byla dlažba vyrobená z klasického betonu, tak bychom v žádném případě takto neudrželi. Toto je plastová zatravňovací dlažba, která je vyráběna ze směsi recyklovaných plastů. Používá se do toho víceméně to, co běžný občan má jako odpad ve své domácnosti. To znamená kelímky od jogurtu, igelitové tašky, láhve od šampónu, basičky od piva. Prostě běžný plastový odpad, který doma hážete do žlutých kontejnerů. To mi řekněte, co ještě všechno se dá z téhleté hmoty vyrobit? No, z této hmoty se vyrábí mnoho užitečných výrobků pro zahrádkáře, chalupáře, nejrůznější použití samozřejmě pro průmyslovou výrobu, ale asi to, co bych zmínil především, jsou plastové zahradní obrubníky, záhonové chodníky, vyrábí se dále lehké plotové základy, vyrábí se plastové plotovky, terasová prkna, nejrůznější sortiment, se kterým se můžete setkat skutečně na každé zahrádce. Když se vrátím tady k té dlažbě, když si ji budu chtít položit na zahradě, pokládá se stejným způsobem jako ta betonová nebo nějak jinak? Naprosto stejným způsobem. Dlažba splňuje odpovídající českou normu, to znamená stejně jako betonová, ovšem má některé výhody. Dlažba je vysoká pouze 4 nebo 6 cm. Záleží na to, jestli máte na použití pouze osobními nebo i nákladními vozidly. Další výhodou plastové zatravňovací dlažby je, že se dá velmi jednoduchým způsobem opracovávat. Stačí nám k tomu obyčejná cirkulárka, kdy jsme schopni si vyříznout jakýkoliv tvar, který potřebujeme. Znamená to, že ideálně uděláme jakýkoliv tvar kolem kanalizačních vpustí, kolem studen a tak dále. Dlažba se skutečně neláme, neštípe a můžete vyříznout skutečně tvar, který doopravdy potřebujete. Další výhodou je, že dlažba je nenasákavá. To znamená, že vám v zimě nepřemrzne a nepopraská a naopak v létě neodebírá tolik potřebnou vláhu, kterou tráva potřebuje k tomu, aby rostla. To znamená, že tráva vám v této plastové zatravňovací dlažbě bude růst lépe než dlažbě betonové. Nebude to třeba klouzat? Nebude v žádném případě. Samozřejmě jsou stanoveny výsledky testů, povrch je bezpečný. Samozřejmě v okamžiku, kdyby dlažba namrzla, tak bude klouzat jako všechno, když vám namrzne asfalt, jsme na tom stejně. My tady teď stojíme u plotu, který je vyroben ze stejného materiálu, jako jsme o něm hovořili, ale má jinou barvu. To si potom každý natírá, nebo jak se to dělá? Ne, v žádném případě. To je opět vyrobeno z recyklovaného plastu a hlavní výhodou je, že právě tento plot vůbec nemusíte natírat. Plotovky se vyrábí v různých barevných odstínech. Je to v této hnědé, jak to vidíte, nebo se dodávají v cihlově červené, zelené, šedé, případně černé barvě. Nejen to, že jsou v různých barevných odstínech, ale jsou také v různém zakončení. Jsou buď to v tomto půlkulatém zakončení, nebo tříhrané, nebo skosené. Zatím o tom materiálu mluvíte v podstatě v superlativech, ale neříkejte mi, že nemá nějaké nevýhody. Tak nevýhodou bych to nenazval, ale samozřejmě každý výrobek skýtá i své specifika. Plastové plotovky mají určitou tepelnou roztažnost. To znamená, že při vlastní montáži doporučuje se vyvrtat větší otvory a šrouby potom následně neutahovat na krev, tak aby plotovky mohly na sluníčku dilatovat. Lze z tohohle materiálu dělat i třeba něco netradičního? Určitě. Poslední dobou se na trhu objevila vlastně například terasová deska, která je určená na výstavbu teras, předzahrádek, ale používá se například jako plocha kolem bazénů nebo na výstavbu mall. A teď mi řekněte, jak dlouho mi takovýhle plot vydrží? Tak na tuto otázku vám odpovědět neumím. Je to z toho důvodu, že touto technologií se plotovky vyrábí zhruba 20 let a za tu dobu vlastně nebylo seznáno žádné stárnutí. Takže nikdo dneska nedokáže říct, jestli vám plastový plot vydrží 50 nebo 100 let.